Potopené svaté, antické bohy. Co vše se může najít pod morskou hladinou? Můžeš se ponořit do nějaké blue hole, sledovat podmorský život, anebo se vypravit pozorovat sochy. Ne, to není žádný vtip. Pod vodní hladinou totiž najdeš víc soch, než by si asi kdy představil. Ponoř se s fantomem a poznej, tedy to největší muzeum na světě. Oceán a sleduj výtvory, nad kterými budeš tajit dech. Phantom Shamor uvádí. Tajemství podmořských soch. Ve vodách San Fruttuoso, Itálii, tam, kde v roce 1947 přišel při ponoru o život Dario Gonzáty, stojí nyní 2,5 metrů vysoká bronzová socha Krista, kterou vytvořil Guido Galletti. 10 metrů pod hladinou a vzdává hold těm, kteří v moři vydechli naposledy. Než se za ní vypravíš, zadrž tedy pořádně dech. Socha Kristus propasti se stala oblíbenou turistickou atrakcí pro potápěče celého světa. V San Fruttuoso v Itálii je několik potápěčských center, která nabízejí ponory pro návštěvníky, kteří chtějí památku vidět. Vzhledem k mělké vodě a blízkosti zálivu není sestup na místo, kde se nachází podvodní socha Ježíše, příliš náročný. Pokud se rozhodnete ponořit se do vody, najdete nejen památník, který hledáte, ale také zbytky britského plavidla, které se potopilo nedaleko odtamtud, prostřed krymské války. Další, skoro 3 metry vysoká, 272 kg vážící bronzová socha morské Panny je umístěna na Grand Caymanu, asi 50 metrů od pobřeží na jeho západ, hloubce 15 metrů. Sochu vytvořil kanadský umělec Simon Morris a oficiálně se jmenuje Amfitrite, siréna Otesu při západu slunce. V mytologii byla Amfitrita královnou moří, provdaná za Poseidona, pára oceánu. Jméno bylo vybráno ze soutěžních příspěvků pro pojmenování mořské Panny. 14-letá dívka z oblasti Filadelfie zaslala vítězný příspěvek a vyhrála výlet na Grand Cayman. Na velikonočním ostrově se nachází téměř 1000 soch Moyai. Někteří váží až 86 tun a dosahují výšky až 10 metrů. Jak se ale hlava dostala z velikonočního ostrova pod hladinu? Není to žádnou tajemnou mystikou. 7-metrový kolos je tam teprve od roku 1994, a to díky natáčení dokumentu Kevina Costnera Rapa Nui. Možná tedy nejde o tak zajímavý příběh, jako kdyby jsem dostali prastaří mořeplavci. Ale rozhodně stojí za to se za ní ponořit. Vidět Maui pod vodou je úplně nový zážitek.
Sopečný ostrov vytvořil úžasné podvodní struktury, včetně jeskyní a oblouků, kde se dá plavat. Skalnaté dno má bohaté tvrdé korály a voda je křišťálově čistá. Další oblíbenou destinací kvůli úžasným turistickým atrakcím jsou Filipíny. Ale na Filipínách je něco, co jste pravděpodobně dosud nevěděli. Ve skutečnosti jsou na Filipínách dvě tajemné jeskyně nebo sochy, které můžete vidět pouze pod vodou. Většina jeskyní, umělých jeskyní, se nachází v zahradách nebo se nachází v jeskyních poblíž přílivových vod. Ale tyto dvě jeskyně jsou odlišné. Ve skutečnosti jsou záměrně potopeny pod vodou s jediným účelem. Důvodem, proč byly instalovány pod vodou, je zabránit rybářům v používání nezákonných rybolovných praktik, jako je použití kyanidu a dynamitu. Tyto dvě tajemné jeskyně se nacházejí v Boholu na Filipínách. V roce 2010 se sochy potopily pod vodu. Jedni z nich byla blahoslavená Panna Maria v září a druhý Santo Mino v říjnu. Tyto dvě 4 metry vysoké jsou potopeny 18 metrů pod vodou. V Bahamských břehů se nachází zajímavá obří socha, která jakoby drží oceán na svých bedrech. Konkrétně ji najdete u západního břehu New Providence, Nassau, Bahamy. Socha měří 5,5 metrů a váží 60 tun. Musí se ale potýkat s dost zásadním problémem a je vlastně symbolem toho, že je třeba pomoci čistotě oceánu. Kousek od sochy je rafinérie, která znečišťuje jí i přilehlé korálové útesy, říká autor sochy Taylor. Turisti chtějí vidět korály a sochu a koukají jen na ropu. Fakt super, ale aspoň je to trochu tlak na ropné společnosti. Závěrem. MUSA, což je zkrátka Museo Subacuatico de Arte, se ti naskytne neuvěřitelná podívaná. Když se potopíš a máš to štěstí, že nad hladinou svítí slunce, mají všechny sochy jiné barvy. Jason de Caires, Taylor, jich vytvořil na 500 a najdeš je u mexického Cancúnu, poblíž Isla Mujeres a Punta Nizuc. Konec.